se rychle vyčurá a já vám přečtu druhou krátkou povídku. Jmenuje se Zimní romance. Už nikdy takhle o mém otci nemluv, slyšíš? Promiň, Juli, ale je to pravda. Tvůj otec je ten nejodpornější oligarcha, jakého znám. Myslíš si, že za své peníze si může koupit všechno? Všichni se ho bojí, ale to nebude dlouho trvat. Přísahám, že jeho vláda skončí. Tenhle zimní palác jednou padne. Když se takhle rozčiloval, skoro z něj měla strach, ale zároveň jí to vzrušovalo. Nech už toho a pojď ke mně, ty revolucionáři. To tvoje kázání tě úplně rozpálilo, ještě abys mi tu tak rozstal. Ozvalo se zabušení na dveře. Oba milenci se od sebe odtrhli. Ona se začala opravovat, on několika skoky doběhl k oknu, poslal jí vzdušný polibek, načež se přehoupnul přes parapet a zmizel v hluboké závěji. Do místnosti vešla Fuga s ustaraným výrazem. Slečinko, váš pan otec s vámi chce mluvit, prý je to naléhavé, máte jít hned k němu do pracovny. Dívka se neochotně zvedla od toaletního stolku a následovala Fugu do velké klenuté místnosti, vyzdobené ledovými sochami. Otec seděl za stolem a popíjel whisky s ledem. Jaro letos přijde mnohem rychleji, než jsme čekali. Naštěstí mě komoří ujistil, že kryokomory jsou připravené. Zítra proběhne evakuace. Stálo se jí hrdlo, ale snažila se před otcem nedat své pohnutí najevo. Nemohli bychom s ním počkat, alespoň týden? Nejde to. Kryokomory jsou dost složité zařízení. Celý proces zavražení trvá dlouho. A jak to, že ostatním stačí, aby se s příchodem Jara schovali pod zem a přežijí? Nemohli bychom to udělat podobně? Otec si povzdechl, zhluboka si louknul whisky. Juli, poslouchej, už jsi velká sněhulka, nebudu tě lhát, schovat se pod zem nestačí. Nikdo z nich to nepřežije, všichni roztají. Přežijeme jen my, kteří si můžeme domluvit zamrazení v kryokomoře, chápeš? Tak a tak se jdi zbalit věci. A jen to nejnutnější, prosím. Žádné ledové sochy ani sbírku rampouchu. Příští zimu si obstaráš jinou. Hned jak se vrátila do pokoje, napsala svému milému, aby za ní večer přišel. S úderem 6. hodiny jí na okně přistála sněhová koule jejich domluvený signál. Pomohla mu vylézt oknem k ní do pokoje, vzala ho za ruku a odvedla přímo do sklepa. Temná hala s řadou ocelových dveří nebyla zrovna nejromantičtějším místem pro milostnou schůzku. A co teprve, když dívka jedny dveře se skřípěním otevřela a svého milence do nich násilím strčila. Jakýsi ďábelský mechanismus ožil, na dveřích začaly naskakovat svítící číslice a mladíků v překvapených obličej za chvíli zmizel v oblaku růžového kouře. Juli Mula se mu dívala do očí a po tváří takhle ledové slzy. Až přijdou její rodiče, budou si myslet, že ona už ve své komoře je a nebudou po ní pátrat. Musela to udělat. K čemu by jí bylo přežít zimu, kdyby on už nežil? Její život by bez něj neměl smysl. Když se s příchodem příští zimy otevřely dveře kryokomory, Romulák pořád nechápal, co se to vlastně stalo. Rozběhl se do Juli na pokoje, kde na posteli z nebe si našel jen dva uhlíky a schnilou mrkev. Když vyplakal všechny své ledové slzy, vydal se do teplých krajin, doufaje, že po cestě narazí na nějaký přímotop, který by ukončil jeho trápení. Thank you.